Za úkol máme vyřešit příklad 37c z Petákové. Logaritmus o základu 1/2 z x plus 2 v absolutní hodnotě je menší než 1. Tento příklad můžeme řešit pomocí 4 kroků. Nejprve si určíme podmínky, poté odstraníme absolutní hodnotu, vyřešíme nerovnice na jednotlivých intervalech a nakonec pomocí sjednocení určíme finální řešení. Pojďme na první krok. U logaritmu se určují podmínky ze základu i z argumentu. Základ se nesmí rovnat jedničce a musí být větší než 0. V našem případě je základ 1/2, takže splňuje obě podmínky. Proto podmínku řešit nemusíme a žádná ze základu není. U argumentu to je složitější. Argument celý musí být větší než 0. Absolutní hodnota je vždy kladná nebo se rovná 0. Proto jediná podmínka, která z argumentu vychází, je, že se x nesmí rovnat nulovému bodu, to znamená -2. K odstranění absolutní hodnoty použijeme tabulku. Nejprve si najdeme nulový bod výrazu, což je v tomto případě -2. A pomocí něho rozdělíme tabulku na 2 části. Rozdělením tabulky nám vzniknou 2 intervaly. Na prvním intervalu bude výraz záporný, na druhém intervalu bude kladný. Znamenka na intervalech poznáme tak, že si za x do výrazu dosadíme číslo z intervalu. Pokud výsledek vyjde záporný, bude i výraz na intervalu záporný. Pokud vyjde výsledek kladně, bude i výraz na intervalu kladný. Ve třetím kroku vyřešíme nerovnice na jednotlivých intervalech. Na prvním intervalu, jak vidíme v tabulce, je výraz záporný, proto si celou nerovnici přepíšeme s mínusem před absolutní hodnotou, kterou odstraníme tak, že místo ní napíšeme závorky. Mínus vpustíme do závorky. K výsledku této nerovnice se dostaneme pomocí odlogaritmování. Abychom mohli odlogaritmovat, musí být na obou stranách rovnice logaritmus o stejném základu. Proto si jedničku převedeme na logaritmus o základu 1/2. Jedna polovina na kolikátou je 1/2? Na první. Tyhle dvě věci se rovnají. Teď, když máme na obou stranách nerovnice logaritmy o stejném základu, můžeme provést odlogaritmování. Musíme si ale dávat pozor na to, že základ logaritmu je menší než 1. Proto při odlogaritmovávání musíme otočit znaménko nerovnosti. Teď už nerovnici jen upravíme a zapíšeme výsledek. U tohoto kroku pozor, při dělení nerovnice minus jedničkou nebo jakýmkoliv záporným číslem se také otáčí znak nerovnosti. Na druhém intervalu je výraz kladný, proto si nerovnici opíšeme ze zadání, jen místo absolutní hodnoty tam budou závorky. Dál pokračujeme stejně jako u první nerovnice. Zase si jedničku převedeme na logaritmus o základu 1/2, stejně jako tady.
Odlogaritmujeme s tím, že otočíme znak nerovnosti a zapíšeme výsledek. Konečné řešení tohoto příkladu najdeme sjednocením intervalu k1 a k2. Ještě si musíme zkontrolovat podmínky. Naše jediná podmínka je, že se x nesmí rovnat -2. V našem finálním intervalu -2 není, proto se řešení nijak nemění a můžeme ho podtrhnout. Příklad jsme úspěšně vyřešili.